Dámy a pánové, děti všeho věku, vítám vás zpátky u 17. partu na hru Doom Eternal. Máme tady part 2 toho Necrovoltu, tak hej, jdeme kurva na to. Inside that citadel is the soul extraction chamber. We must make our way through and to the top, where the pure Argent energy is exported directly to Erdak. Hohoho, vypadá docela cool. Ah, šaj. Čaj. Blood punch, děvky. Já to žeru. Ej, počkej. Blood punch. Au. Ok, to už bolo. A pojď. A ty mi dej trošku munice, děkuji převelice. Tak jo, a teďko chci nějak se dostat tam, protože tam jsem viděl, že je extra život. Jak tam se dostanu? Musím nějak jumpnout sem, potom sem, I guess, a nakonec sem? Dá se to nějak takhle udělat? Mám pochybu, že se vůbec dostanu do té vejšky. Tak počkat. Nope! Ale skoro. Počkat. Že bych to obechcel? Jo? Ne. Nope. Shit. Tadle je ta stěna, za kterou se máš plhat, ale... A je mi celkem govnu, je dost daleko. Nějaká tady blíž? Nope. No nic. Tak já jdu hol dál. Já mám tady to. Ne, dobrý. Jenom jsem to chtěl zkusit. Jo, tady něco zajímavého. Nope, jdeme dál. Co tady? Aha, tady kokot démoni samozřejmě. Skvělý, to vždycky rád vidím po ránu. A kurva, kde jsem teďko? A jest tady. Počkat. On to ten jeden přežil nebo? Ta hell? A kam kurva mizíš? Pojď. Yes, dobrý. Juh, stihnul jsem to. Aha, tady nic zajímavého furt není. What the fuck? Oh, takhle ono se tam má dostat. Ne, shit. Ještě jednou. Jedna. Počkat. Ne, ono to je. Dobrý. Easy. Jo, a teďko ještě jsem pro ten secret. Děkuji. Get them before they get you. Ok, na tadyhle si weapon challenge už seru z důvodu, který jsem už zmínil. A pokud nevíte, jaký to je, tak... Hej, co za to dostaneme? Weapon upgrade, nebo ten... Weapon point, nebo jak se jim kurva říká. No jenom, že... Hej, já všechny upgradey, co chci, tak už mám, tak... Proč bych se s tím kurva dát... Kurva... Dal sral. Počkat, kde mám? Tady mám. Je tu náboj do Crucible. Bude tady nějaký big ass motherfucker? Haló? Hledám tu nějakého big ass motherfuckera. Viděli jste ho? Ne?
What the hell? A škoda. A finále. Armor for blood. That's cool. Your people are made to suffer. Processed souls for the Khan Maker's world. I assure you, this could have been avoided with different leadership. Okay. Ah, fuck me. Počkat, počkat. Děkuji, děkuji. Pořem. Oh shit, to mi připomíná. Arzenál. Tady. A jakže můžu dát tu... A tady. Dobrý. Ne, to ne, schovej to. A kde mám? Tady mám. No pojď, peku. Nope. Oh, ty ještě žiješ. Už ne. A ah, zdravíčko! Cyberbarone? A ah, kurva fix. Nemůžu ho... No! Tak jo, tak si... přeříznu tady Majka Vazovskýho! Dobrý! A ah, kurva. Sejmu si Vazovskýho, spawne se jinej sráč. No pojď, no pojď. Bum, bum, bum. Dalej, vybochni ty skurvené štíte. Dobrý. Teďko chci tohle. A hell yeah! Okej, definitivně tam ještě někde žije. A holub, kde žije ten Baron von Hell? Ne, to ne. Já chci vo hlavňovku. Potem. Díky. What the fuck? Ale to, kdy jsem toho barona zabil? A čas se ani nevybavuju, že bych ho zabil. Tak mi to je docela divný. Dost divný. Yes, yes, yes! Dobrý. Kurva, to byl jenom tadyhle ten peasant s plamenometem. A já už myslel, že to byl ten... fucking... A kurva, furt mi to jeho jméno vypadne. Arch něco? No víte, kdo myslím, ne? Tam ten démon, co dokáže samonit další zmrdy, plus ještě všem dá buff a podobný sračky. No i double headshot. Tak počkat. OK, a už jenom ty, parchante. Tebe si dáme, čím? A proč ne? Klasika.
Jak se kurva ten parchant jmenoval? Definitivně něco od A. Jo, tady secret. Tady, fuck off. Tady vedle, další secret. The Red Knight. Tak, počkat. Tady Hlens má něco být tak. Co to je? Konfety! Party mod. Huh. This is raw Argent energy. The suffering on Earth, the bloodshed, all of it. For this. Once the soul is extracted, the husk of the human body will over time transform into the demon. Now, the extracted soul of the remains will power their will, the essence of hell. Neat. Okay. Importante. Přece jenom tady je Cyber Knight. Proto nám dali ten... tu figurku jeho, protože se tady ukáže. Co to kurva mělo být? Tak už chcípni. Okej, tady na ten náboj si vezmu, prosím, děkuji. Nope! To nám ale krásně vyšlo. Přímo přede mnou. A kurva je zpátky. A kurva je tady! No, nope. Fuck off. Fuck off, fuck off, fuck off! Tak jo, na to chci tohle sto a tohle sto. Ok, parchante, jsem na tě ready. No tak. A jdi do prdele už, jo? Kurva! Ty zmrdej jeden! Dělej, zautoč! Zautoč! Vole! Dělej! Tím normálním útokem, tím zeleným! Sráči! Jeden! Okej, okay, fuck this. Nechci přijít o víc životů než kolik... Oh, ne, to bylo jenom Revenant. Dobrý, nej to ten další Doom Hunter. Hej, tady dole! Kreténe. Škoda jenom, že jsem ho minul. Rozbít by mi podlo, kdybych ho neminul. To jest pravda. Yes, yes, yes! Ne! Kurva! Fix! Šťavnatý. Nice! Tadyhle jsou animaci jsme, myslím, ještě neviděli. Tak jo, Revenant, jsi na řadě. Dobrý. Vymry všechno, co u sebe máš, děkuji, děkuji. A ty jsi na ser. Taky. Okej, okej. Kam teď? Tamhle. Počkat. Dobrý. Zapis do korexu, děkuji. Aha, moc zajímavý. Nemluvil jsem tady někde život, že ne? A tady jeden mastery token, ale na ten seru. Dobře, tady je extra life, jasný, jasný.
Okay. Flesh and metal. Ooh. There I go. Huh. Get it to my bait. Ah, I'm black. Super. What you got? Oh, shit! Fuck! To by mě zajímalo, jestli můžu. Můžu. Okej, tady chci sem. Tady odsaď chci. A kurva, fix, kam? No, tam asi ne. Au! Kurva drát, jak si to mám dostat, holap. Taktický ústup. Že je tady ještě něco tady dole. Počkat, kde dole? Přímo pode mnou dole. Kde? Oh, tam. Počkat. Dobrý. Tyrant. A tady je menší zítka. Dobrý. Tak jo, ale jak se mám kurva drát dostat tam nahoru za tím životem? Huh? O, počkat, myslím, že? Ne, dobrý, nevím jak. I když? Začínám si myslet, že jo? Jo. Tak jo. Tady je odsaď, hop. A tady už je zase hop. Easy. Je to ještě někde extra život? Jo, jeden. Tak jo. Jdeme dál. A tady chci, jo, tamhle. Jo, moc zajímavý hejt, ne? Počkej, teď to... Ne, až tady dál, dobře. Jsem ty oparchanté. Joj! A tady ještě někde dole byla... Bingo! Archvile! Jasně. Oh, takhle se to nemůžu teleportovat. To musím zase na tohle a na tohle. Got it. This machinery is not made without Hell's knowledge. A deal is struck with the Dark Lord. In return for access to more worlds for Hell to devour, the makers siphon energy from the dead. It is an unholy union and cannot stand any longer. Oh. Pekelný výtah. Huh, what do you know? Tak jo, můžu si jednou vystřelit z BFGčka. A jednou ještě můžu švihnout tím... Ne, hovno, ještě jednou nemůžu.
už si právě nemůžu švihnout tím svým mečem, protože well, je tady už jenom jedna dávka a tu potřebuji, abych měl všechny tři. Auč! Marchante! Nevidíš, že tady monologuju? Oh fuck. Oh fuck me, dad! No, jsem mrtvej! No i když... Nope, jsem mrtvej! Jej. Tak jo, zpátky k tomuhle. Počkat. Ní. Trošku si opečeme bůček. Nádhera. No jo, klírek zase. Ah, šajt. Na co čumíš? Tak jo, teďko ještě... fuck it. Teďko je jedno, kam jdu? A musím se dostat nahoru, to je ten ultimátní cíl. Tady nic není. Jako v těch místnostech, jak tam se dá do nich skočit. Akorát smrt a utrpení, že? Au, huhu, shit. A zase ty levočíčka. Skvělý. Tak jo, bočko. Pojď sem. A já se furt nemůžu skrčit. Okej, kde je další očko? O, počkat, ne, fuck off. Dobrý. Jsi veliš? A pojď. Oh damn, to bylo rychlý. Tohle taky. Eww. Počkat, to jsou jako všichni, nebo... Co? A, tady to je. Dobře. Počkáte, ještě tady jednoho si sejmu? Děkuji. Tak jo, to bychom už měli zase plný Crucible. A? Oh damn, to vypadá hodně fancy. The tower is held aloft by two enslaved titans. Break the chains, drop it into the well below. Nope. Shit. Shit, fuck. A pojď. Hehehe, bastarde. Oh, fuck me! Pojď, mám extra damage. Nice. Ah, tady seš. Kurva. To se nasraná kráva.
Ah, pode. Thank you. What's him? Nice. Aha, další pan Blitzvak. A kurva, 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 kurva. Je dobrý, zase že tu nasranou krávu jsme už sejmuli, teďko zbývá už jenom zbytek. Oh, počkat. Dobrý, pojď sem. Na to jsem nevěděl, ale OK. Tak to. Fucking. Ouch. A, žer granát. Kurva fix! Ten mi tady chyběl, fakt že jo. Ty sem dej munici. Veškerou co máš, děkuji. Bastarde. Tak jo, teďko co chci? Raketomet chci. No, chytli ho aspoň ty dvě. Ne, lokni to na toho bastarda. Dobrý, dobrý. Snad ho aspoň ty dvě chytli. Chytli! Jo, to rád vidím, že ho aspoň ty dvě chytli. Ten dej. Co chci dál? Tak třeba klasiku. Aha, tady len za to mám zpátky dva výstřely. Perfektní. Tak jo, jdeme na to. Rychle, rychle, rychle. Než to pustí zpátky, kurva. Dobrý. Počkat, ale neměli bychom je potom zabít, protože... Well, jsou to dva titáni, který tady celou skurvenou věčnost akorát drželi řetěz, ale teďko ho nedržej, takže si můžu dělat, co chtěj. A to je jedno. Icon of Sin. Well damn, to je něco, co jsem neslyšel od dob druhého Dooma. Ne, já myslím, že tam je armor. A nic. Vypadalo takhle z dálky, že tam jsou ty zelený mini armory. Tady ještě je lékárnička, si tady lootnu a... No, jdeme dál. Co jinýho? Jo, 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 zase jsem to nedal na perfektní, protože už se na ty weapon challenge. Urdak. Well, well, well. Tady to vypadá jináč. Jo, to už není ani trošku jako v pekle, tady len si na to už dal někdo záležet. Okej, co tady máme za challenge? 12 démonů ve vzduchu. 5 marky maker dronů tím, že střelím do ksichtu a najít jednu hračku. Okej, okej, docela easy challenge a zase, že tu bude i boss fight. No každopádně dámy a pánové, já mám takový pocit, že tady tohle pro dnešní epizodu zapíchneme. Já doufám, že se vám epizoda líbila, pokud jo, tak zanechte like, rozhodně to potěší. Uvidím se s váma a doufám, co nejdřív u dalšího partu, kde si tady tohle nádherný město, jakže se to jmenovalo Urdak. Jo, Urdak. Tady projdeme a... O, co tu máme? Jedno BFGčko? Jeden meč? Druhý BFGčko?
Druhý meč. Třetí meč. Máme tady tři náboje do meče. Well damn. To budeme muset využít, ne? Takže jo, na to se máte těšit. Dobrdele, na to se můžete těšit. Zatím se mějte a hej, nasrte si.